Já děkuji Joškovi za krásné uvedení, ale já než začnu zpívat, tak bych chtěl sem k sobě pozvat šéfa, ještě pořád šéfa celého tohohle areálu. Pojď ke mně, Toničku. Tonda Bradáč už jde ke mně. Tak, Tonda je tady, mikrofon má. Já jsem se rozhodl, že zaspívám taky jednu písničku s Tondou. A abyste viděli, že to není nacvičený, že prostě je to jako fuck life, tak já to zahraju na kytaru a zaspíváme to spolu, jo? OK. Jo, jinak bych chtěl ještě, než začneme zpívat, tak bych chtěl říct, že jsem sem jezdil strašně rád a s tebou to tak nějak trošku jako asi teď už upadne, takže možná jsme tady naposledy. Ale nicméně fakt musím říct, že mi to bude chybět. Takže pojďme na to, půjdeme zase do něčeho, co je veselý. A co jsme tu říkali, že si dáme spolu? Creedence Clearwater Revival, po česku Karel Gott, Korunou si hodím. Korunou si hodím, až mě budeš chtít. Unes je tam lodí a se mnou pít. Dávno lidem nevěří, co se může stát, nejradej se hašte řím a tak nech mě snad. A já smůlu nosím, uteč honem spát, už je to pátý, prosím, než tě začnu milovat. A pívej, korunou mi radí, abych zůstal sám. Jestli ti to vadí, tak ti dobrou radu dám. Kup si láhe vína, a nebo radši dvě. Se mnou není psina, se mnou není žádnej med. A buďte, já smůlu nosím, uteč ho mi spát. Tak přátelé, já jsem vám přišel zaspívat třeba tuhle píseň. Ne, to je pohodné, a buďte pohodné jako vždycky. Celý věk se mnou, jsem dneska ráno vstal. Teď je ďávno jedna, a je mi jen tak tak. Když se ten pálicej rybník nahání, dosahá voděnka k samému kraji. A to Tonda? Dosahuje. Když se ten pálinskej rybník nahádí, dosahá vodenka k samému kraji. Dosahuje, je. Cestičku zaplavuje. Dosahuje. Cestičku zaplavuje. Vidí ty cestičko, vidí z hory ven. Tudy sem chodí
zpíval každičkej pejden. A pojď to všichni! Vídi ty cestičko, vídi s hodinem. Tudy jsem chodíval každičkej pejden. Chodíval ve dne v noci, pro tvoje modré oči. Chodíval ve dne v noci, pro tvoje modré oči.